Takže čusán, dámy a pánové, vítám vás všechny na mém novém kanálu Kubova Game Show a dneska se podíváme na zoubek Robloxu. Přesněji postavíme si baráček. Úplně přesně nevím, jak se to dělá, takže doufám, že se mi to povede a že to zvládnu. Takže první základy si postavíme hned. Tak a... Co to je? Tam byl nějaký ninja. Pojď sem! Pojď sem! Kde jsi? Já jsem tě viděl, tady jsi. Ne, to není ninja, to je policajt. Ježišmarja. Tak to abych tady nedělal žádnou neplechu, jinak by mě zatknul. Tak. Dobrý. Tak. Co to je? Parkoviště, na co bych tady stavil? Parkoviště? Však já nejsem žádný obchodák přece. Jedeme dál. Bím. Bím. Tyš. Bím. Člověče, to není vůbec nic těžkýho. Bím. Tyš. Bím. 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 Aha. Co pak to tady máme? Poštovní schránka. Tak to si postavím barák, nakoupím sušenky, nakoupím bramburky, nakoupím si limonády. Nakoupím si úplně všechno. Ale dost o tatrankách, sušenkách a limonádách, jdeme dál. Bím, bím, bím. Tak, ustavíme příčky a vybíráme si další penízky. Co to je? Kdo tady má auto? Já chci taky auto. Proč má auto a já nemám auto? On má auto, parkuješ na chodníku? Ne, neparkuje na chodníku auto. Aha. Já až budu mít auto, tak... Dobrý den, paní, dobrý den. Dobrý den, halo, halo. Dobrý den. Můžu s váma na chvíli mluvit? Halo! Nechce se mnou mluvit, no. Nevadí. Uděláme si kamarády později, protože nejdřív musíme dostavit ten barák. Seberem prachy a jdeme na to. Tak, tak. Krásně to jde. Myslel jsem, že to je pomalej, ale jde to docela rychle. Tak. Prachy, prachy, prachy. Těch není nikdy dost. Tak, bím, pácia. Jo, takhle, aha. Jedem. Nasolíme to tam. Paráda. Vlastně tě tak to mám postavený snad za chvíli, asi ne. Ta tráva je tak strašně krásně zelená. Kopeček, hele. Strašně mě zajímá, co je za tím kopcem. Běžím jak Forrest Gump a... Už jsme tady. A co pak to tady máme? Co... Nic? Jak nic? Co to je nic? My jsme na konci světa, dámy a pánové, my jsme došli na konec světa. Říkám si tam skočit, ale víte, jak se říká, že svět přeje odvážným, takže 3, 2, 1, opa! Čusán, takže já vás vítám, nedělám si srandu. Tak jsme se znovu zrodili, to je paráda. Vlastně nestavě dál. Tak, prd ho tam. Prd. Jak jsem prošel zdí? Nebo zdí. Dobře, zdí ne úplně, ale... Jsem malý a hubený, já se vejdu úplně všude. Mně to je úplně jedno, že jo? Tak, další. No, vidíš, že to jde. Další. Bím. Švího. Hvízdo. Nádhera. Prachy. Kašlu na to, postavím si tady parkoviště. No, ale kde mám auto? Kde mám auto? Já ukradnu to auto. Ne, nemůžu. Vedle mě bydlí policajt. Aha. Tady máme auto. Vehikle. Ano. Ne. Já mám auto. Vyberu prachy, jedu na nákup. Aha. Dobrý, pane policejní náčelník, dobrý. Nemusíme se spolu bavit, se v pohodě, já to chápu. A sedete si, nebo... Co je? Pane náčelníku, nasadněte si prosím, jedeme se projet. Tak ne. Tuhle za tašku švihnu jak pán. Pojď mi, přes ručku. Projedu to kolem té vody pod vodopádem. Hele, sledujte. A pojď mi, hele. Hej, co je? Co děláš? Na co ti je? Takhle. Moje auto tverkuje. Nasedni.
dělej. Nasedni, ne přes podvozek, tak a jedeme. Jo. Takhle, řekl bych, že jsme asi právě dojeli, ale aspoň nám vodopád umí auto. Dobře, pochopil jsem, že asi jsme přišli o auto. To nevadí, já ještě můžu chodit pěšky, že jo. Proplavu tady tím mostem, pod mostem a vyskočím. Takhle nevyskočím, vrátím se. Ne, tady ne. Takhle, ještě jsem neviděl jakože silnici, ze které by vyrůstaly vlasy, ale je to možný. Půjdeme pryč. Čusán, vítám vás, dámy a pánové. Už jsem se dvakrát propadl do nikam, výborně. Bereme prachy, jdeme stavět dál, protože jak koukám, propadání do nikam je úplně jako, tak nejde. Takže. Beam Garden, tady takhle pod tou střížkou si dám spacák a budu tady dýlinkat. Prachy mi chodí jak nic, protože jsem investoval do gumových medvídků a sype to jako blázen. Barák. Teda okna. Okna, další okna, podle sto, tak, výborně, šikovnej kuk. Podle, tak, okna, další okno. Vyberu lové. Hej, co to je, kam ty jedeš? Naboural si do... Ten člověk naboural do lampy. Prosím pěkně, já jsem to viděl, jdu to prásknout svýmu soustrovi policajto. Vy. Mám pocit, že se náš soused policajt odstěhoval, ale velmi rychle přesunuli jeho baráček. Dobrý den, slečno! No. Tak se se mnou taky nebaví. To nevadí, já nepotřebuju mít kamarády. Proč se mnou nikdo nechce? Hej. Jeď pryč! Kde jsme to skončili? Jo, nikdo se se mnou nechce bavit, já nevím proč. Teď ty být jenom kamarád. Není čas ztrácet čas, není čas na break. Jdeme stavět. Olala. Král zámku. Já mám židli. Nechci úplně strašit, ale ta paní, která tady před chvíli byla vedle mě, už tam taky není. Zase je tam někdo jiný. Nikdo vedle mě nechce bydlet. Proč? Beru prachy a jdu. Vím. Tak a nastává ten pravý okamžik, aby jsme si sem zabudovali světla. Proč? Protože... Nevím, aby jsme asi prostě viděli na to, co tady děláme, protože se začíná stmívat. Nezačíná dobrý, připadalo mi to jenom prachy. Tak a momentálně jsme ve stádiu, kdy začínáme obkládat stěny sádrokartonem. Čím jiným? Čím bys to chtěl asi jiným obkládat? Dobře, možná karton, papír. Ale to by ti moc dlouho nevydrželo. Takže já jsem se rozhodl pro sádrokarton. Lové. Tady poletujou nějaký obličeje. Proč tady poletujou nějaký obličeje? Zase prachy. Jdem dál. Další sádrož. Sádrož. Kvadrož. Matrož. Hastrož. Nevím. Třeba. Mimochodem, jestli se ti tohle video líbí, dej like, odběr a zvoneček, aby ti neuteklo žádný moje další video. Budu za to strašně rád a ty mi moc pomůžeš. Díky. Jdeme dál. Beru prachy, jdu se Kde mám auto? On mi někdo ukradl auto. Kdyby tu byl ten pan policajt, tak bych mu to všechno nahlásil, on by to vyřešil. Ne. Jo, my si ho můžeme zase přivolat, tak paráda. Nasedáme, připoutáme, protože pás je v autě důležitý a jedeme. Dobrý den. Jak tak koukám, mám docela velký sousedství. Ježišmarja, ženská, neběhejte takhle vysoko. Bez zajištění spadnete a můžete si ublížit.
Fafa 974222324, zdravím tě, ahoj. To mě zajímalo, jestli v téhle čtvrti je vůbec něco jiného než baráčky, protože jak se tady lidi vůbec baví. Zase ten prokletý vodopád. Auto si mi sice umyl hezky, ale přišel jsem o ně, musel jsem si koupit nový. Vyjedu za ten kopec a pak to sjedu. Dobře, řeknu to ještě jednou. Vyjedu na ten kopec a pak ho sjedu. Jeď, jeď. Došel mi benzín, ne, nedošel, dobrý. Jedem. Jedem. Tak chtěl jsem říct, že vyjíždění toho kopce je úplně zbytečná ztráta času, nebudu se tím vůbec nebudu s tím zajímat vůbec. Já se tím nebudu prostě zabývat. Wow. Já jsem si myslel, jaký si nestavím baráček, ale tohle je totální sídlo. Měl bych tam aspoň 4 televize, 13 pokojů, 12 křečků, 18 koček, 2 mamuty a jednoho pod... Co? Tak ale... Co je? To mi nepřijde normální, tak to už. Takhle, nechci úplně stresovat, ale nastala situace, kdy já nevím, kde mám svůj barák. Barák. Už to tam nevidím. Home. A ty zaparkuju na pána, koukej, hele. Ježiš. Už pryč, dobrý. Rachy. Sice jsem úplně nezaparkoval tak, jak jsem měl, ale to nevadí, je to můj pozemek, já si uparkovat tak, jak chci. Je, hele, žebřík. Plot jsem chtěl říct, plot. Schody. Tráva. Nebe. Baráky. Lampa. Já si myslím, že ten největší základ už máme postavený a teď začneme malovat, jak to koukám, malovat, ano. Malovat. No ale člověče, koukám, že ta investice do gumových meditků se fakt vyplatila, sype to. Bedroom, room další, office jako kancelář, protože tady budeme pracovat, tady budeme natáčet videa a tamhle je elektrika, takže jdeme po ní. Tak. Poslouchejte mě všichni, já jsem se rozhodl, že se zkusím podívat někomu do baráku, ale nenápadně, protože se to nedělá, ale já to udělám, jo. Št, ticho. Hopina. Ticho, za tebe mi zamčeno. Nemá, haha. Št. Tam někdo je. Hej, tak ale... Tak kde jsem, Very Potterovi, nebo co je? Nevadí, zkusíme jiný barák. Tak, ticho. Št. Ticho. Hele, on nechal otevřeno. Tak, on má i kuchyň už. To já nemám ještě. Závidím. Co je tady? Tajná místnost. Ne, důležitá místnost. Kaká v nocivním záchodě a on o tom neví. Hej, já slyším nějaký kroky. Já doufám, že mě tady nenačape kakat. Nechám si umyju ruce. A jdeme. Pardon, já jsem spláchnul jsem. Do strany musím makat, abych měl taky vlastní záchod. Také to nejde, abych furt chodil někomu kakat na záchod, někomu cizímu. To prostě nejde tady to. Tak, pořádně to nasolíme. Pecky bomby. Tak, au. Jsem si dal hlavu o strop, nevadí. Je to tady. Budeme mít svůj vlastní záchod. Jste připravený? Já jo. 3, 2, 1. Aha. Já už nemusím chodit někomu cizímu. Sprcha. Oh, hezky. Takže. Poprosím trošku soukromí, jdu se vysprchovat. Dobrý, to by stačilo. Tak. Zavři. Tak. Vanitý. Takže je to tady, baráček máme postavený, máme krásnou kuchyň, máme tady sporák, máme tady lednici, máme tady kuchyňskou linku, máme tady vodu, máme tady digestoř a my si jdeme něco uvařit. Ne, dělám si srandu, není to můj barák. Chtěl jsem tak jenom trošku zapůsobit, jakože už to mám hotový, ale bohužel ne. Trošku si máknem. Tak. Lednice, sporák, mikrovlnka,
dveře. Krásný světlo, další kabinet. No, dobře, skříň, no, Máňa. Tak, rychle tu pracou vybavíme, protože já chci počítač, ale honem rychle, dobrý, tak jo. Takže nejdřív skřínky, coffee table, jak bych řekl, a mini rýž, to je nádherný. Co to je? Tráva, tady, já jsem ale nezasadil trávu, prachy. Tak a prosím pěkně, teď se asi dostáváme k mému oblíbenému nábytku. Podstavec na televizi. Ale ještě tu televizi nemáme. Proč? Já si chci už trošku pobavit. Furt jenom stavím. Dřu, jak? Dříč. A nic. Žádná zábava, žádní kamarádi, houpačka nehoupe, klouzačka neklouže. Však ani kopec věd. Takže poprosím o chvilku strpení, já si jdu odpočinout. Tak, prosím, kancelář. Židle. Dobře, zase je to všechno. Bím. Hvízdo. Takhle, chtěl jsem stavět, ale asi potřebuju na záchod, bo mi to chytlo strašně moc, takže se nedá nic dělat. Moment. Hotovo, děkuju. Umyjem ruce, protože si musíme umýt ruce po každém záchodě samozřejmě, je to hygienické a nejsme žádný prasátka. Ručníky, tajto a tajto, zase sedím na záchodě, dámy a pánové, zase se mi strašně chce kakat, takže já jsem se znova sedl na záchod, poprosím znova o chvíli strpení. Dobrý, jestli to také pojede dál, asi si zajdu k doktorovi, protože tohle už není normální. Na ten záchod už nejdu, je prokletej, tahá mě k sobě, prostě mě tam chce mít. Pastel! Já! Jdeme spinkat. Přeji vám dobré ráno, doufám, že jste se hezky vyspali. Já jsem se moc dobře nevyspal, měl jsem docela špatný sny. Zdálo se mi, že jsem spal a někdo přišel ke mně na záchod, se Dobrý, takže sen se stal skutečností. Chvíli jsem se šel proběhnout, abych to vydechal. Jdu se podívat, jestli už je pryč. Jo, dobrý, je pryč. Hele, poslouchej mě. Za prvé si nespláchnul a za druhé si po sobě nechal zvednutý prkínko. To se dělá! Neuvěřitelný, co si ty lidi dneska dovolí. A cože jsem byl taky kakat na jiném záchodě, já si to můžu dovolit. No prosím. Televize, je to tady, dočkali jsme se toho bodového zlomu, prdneme to tam, yes, tak, ale druhá televize, dobrý den, no tak to je paráda, já si můžu rozkoukat seriál v obýváku, potom si jít lehnout a koukat hezky z postele, ne, paráda. Já mám svůj vlastní počítač. Workday. Teď nemůžu pracovat na počítači, teď to musím celý dostavit. Proběhnu to jak Usain Bolt. Bím. Stávej, bím. Hvízdo. A dost, to je co všechno tady to? Knížky. Dekorace. Hodiny. Kolko máme hodin? Je čas právě jaký teď je a já si vybral další peníze. A myslím si, že se dostáváme do finiše. Myslel jsem si, že to bude těžší, ale vypadá to, že jsem to nakonec zvládnul. Jsem na sebe hrdý. Nyní se, dámy a pánové, vracíme ven, aby jsme si to tady krásně ozdobili. Nádherný zelený bloky prostě zdobí krásu tohohle baráčku. Přeparkuju to auto tak, jak mám. Pomalu. Takhle. Nevyšlo. Kdo sem dal tu lampu? Ty pomalu. Opatrně. Pomalu. Tak, nechal bych to takhle. Myslím si, že jsem zaparkoval líp, jak perfektně, nebo i dokonce dobře. Další plot, to je všechno. Skončili jsme. Povedlo se nám dostavit náš vysněný dům snů, snový dům,
prostě se nám to povedlo, zvládli jsme to, já jsem to zvládl, vy jste to zvládli, protože jste dokoukali až sem. A já vám za to strašně moc děkuju, že jste se mnou vydrželi, postavili jsme si svůj baráček a doufám, že se uvidíme u příštího videa. Takže čusán.